Jo, to je holka a kluk, jo? A trošku popis. A on má teda zbraň, jo? Tady? Ukáž! Co tu máš? Co jsi to našel? Šňůru. Aha. Dobře si ty kluk. Ukáž, co tu máš? Ukáž, co tu máš? Ukáž, nech to bej. Teleskop. To je pašák, pojď ke mně, pojď. Pojď ke mně. Dobře. Tak, dobře. Rozporu se dole na 500. 81. Pojď si vyjel sen. Vyjel sen. Ruce na ně vidím. Ruce na ně vidím. Jelej, hoj, pojď. Pomalu stopni. Pomalu. Od toho Baťohu kousek dál. Ruce nahoru, ruce nahoru. Pořádně.